Tak dobrý den, já vás vítám na dnešním zasedání zastupitelstva. Konstatuji, že přítomnost zastupitelů, tudíž jsme usnášení schopni. Omluven je pan Kastner a pan Chaloupka. Poprosím ověřovatele zápisu paní Vytvarovou, paní ještě příští týden. Tak je třeba Zdeněk příští týden celý? Je to taky? Tak poprosím pana Chaloupka a paní Vytvarovou, kdo je pro ověřovatele zápisu. Všichni jsou pro, návrh byl přijat, děkuji. Dobrý den. Poprosím bod číslo 3, závěrečný účet městské části Praha Šebero. Poprosím paní Archousovou o přednesení důvodové zprávy. Děkuji. Takže jako každoročně předkládáme a schvalujeme návrh závěrečného účtu, tentokrát za rok 2013. Návrh závěrečného účtu projednal na své schůzce 28. května finanční výbor, který doporučil jeho schválení v navrženém znění s výhradou z důvodu zjištění závažných nedostatků ve zprávě o výsledku přezkoumání hospodaření, včetně přijatých nápravných opatření. Kompletní návrh, včetně zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření, včetně rozvahy a výkazu zisku a ztráty mateřské školy, včetně rozvahy a výkazu zisku a ztráty základní školy, včetně informativního výpisu z obchodního rejstříku družstva Centrum Šebero a včetně přijatých nápravných opatření je k dispozici na webových stránkách www.šeberov.cz. Okleštěné znění bylo k dispozici ve všech vývěskách, ale bohužel se nám tam celé nevešlo, protože v současné době závěrečný účet už čítá kolem 80 stran. Takže všichni jste měli možnost se závěrečným účtem seznámit, a proto bych teď dala prostor pro dotazy. Můžu se No samozřejmě. Jo, je tady prostor pro dotazy. No já nevím, na první zastupitele. Ne? Zastupitele, my jsme to diskutovali, no, ale jo, dobře. Nikdo já jenom taková technický, jak tady byl zveřejněný ten ty vaše nápravná opatření, jo. A když jsem se potom dívala na ten, na ty C-čko, plnění opatření přijatý k nápravě, tak tam bylo podstatně víc položek, než vy jste se vyjadřovali k tomu. Takže součástí návrhu závěrečného účtu byl návrh nápravných opatření pouze k závažným nedostatkům. Co se týče ostatních drobných nedostatků, tak ty se řeší až teď v průběhu. Možná, že bych ještě asi teda měla přečíst návrh usnesení. Návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov za prvé schvaluje závěrečný účet městské části Praha Šeberov za rok 2013 na základě zprávy o výsledku přezkoumání hospodaření s výhradou. Za druhé, ukládá starostce Petře Venturové zajistit důslednou fyzickou kontrolu nemovitostí, zajistit doplnění evidenčních údajů do příslušné aplikace a informovat zákonné lhůtě příslušný útvar MHMP o tomto usnesení. Čili nápravná opatření budou samozřejmě předána příslušnému odboru magistrátu zákonné lhůtě, protože je to naše povinnost. Takže zveřejněna byla jenom ta nápravná opatření k těm závažným nedostatkům. Na těch ostatních se pracuje. To je teda k vaší otázce. Ještě teda, pokud bych mohla. No, tak tady ty čerpání těch finančních prostředků, to, že to porušení toho příkazu toho ministerstva financí, já jsem moc nepochopila, jakým způsobem to napravené, chyba byla napravená, že byl chybně přidělen. Účtovací asi nějaký úplně. Ano, to ještě, takže já když jsem si přečetla tu zprávu, tak tam bylo napsáno jako prostě, že vlastně byly chybně vyúčtovány, ne že byl zaměněn účet, ale že byly chybně vyúčtovány finanční prostředky. Takže já na to odpovím. Ta zpráva byla dřív udělána. Potom se teprve zjistilo, že se nejednalo o chybu, ale jenom chybu v zaúčtování na jiné číslo. A proto to bylo napraveno a je to už
vyřešeno i s příslušným odborem magistrátu. Takže se vlastně ukázalo, že to nebyla chyba, která by porušila rozpočtovou kázeň, ale že to byla chyba jenom administrativní, která byla napravena. Myslím, že ale v těch magistrátech, jak jsou všechny ty přezkoumávané ty rozpočty těch jednotlivých městských částí, tak tam máte pořád napsané závažné chyby. Já už k tomu nemám co říct, prostě ta zpráva byla k určitému datu a potom datu se zjistilo, že to byla chyba administrativní a byla odstraněna. Ještě někdo má nějaké otázky k závěrečnému účtu? V tom případě bychom mohli přistoupit k hlasování o návrhu usnesení, tak jak jsem ho přečetla. Tak, dávám tedy hlasovat o návrhu usnesení, jak je přečetla paní místostarostka Archousová. Kdo je pro návrh usnesení? Raula Karchlousová, Venturová, Vytvarová jsou pro, kdo je proti, kdo se zdržel, paní Hrubová se zdržela, návrh byl přijat, děkuji. Přistoupíme k dalšímu bodu, kterým je návrh na rozštěpení družstva Centrum Šebero. Poprosím ještě jednu paní Karchlousovou. Takže je zde předložen návrh na rozštěpení družstva Centrum Šebero. Tento návrh navazuje na usnesení zastupitelstva městské části Praha Šebero číslo Římská 7 ze dne 18.11.2013 ustanovení odstavce 3 smlouvy o spolupráci se společností SICOM ze dne 18.12.2013 a na plánovací smlouvu se stejnou společností uzavřenou 30.4.2014. Rozštěpení a vznik nového družstva náměstí Šebrov proběhne dle dokumentu projekt rozdělení odštěpením se vznikem nového družstva, který je nedílnou součástí usnesení. Zastupování nově vzniklého družstva náměstí Šebrov bude pověřena starostka Petra Venturová. Já bych jenom chtěla říct, že projekt Družstvo Centrum Šebrov běží od listopadu loňského roku. Postupně se schvalují ty jednotlivé kroky tak, jak byly načrtnuty už v listopadu a schváleny na prosincovém zasedání zastupitelstva. A dalším krokem právě podle těch uzavřených smluv a toho usnesení je rozštěpení toho družstva, Družstva Centrum Šebero. Toto družstvo bude rozštěpeno, respektive nebude rozštěpeno, bude z něj odštěpeno družstvo, které se bude jmenovat Družstvo náměstí Šeberov. K Družstvu Centrum Šebero zůstane ta část, která bude určená pro dům pro seniory a postupně bude převedena do majetku SICOM. A Družstvo náměstí Šeberov, které se odštěpí, zůstanou pozemky, které budou určeny pro budoucí náměstí Šeberova. V tomto družstvu bude mít 99% městská část, 1% SICOM, přesně tak, jak je uvedeno ve smlouvě o spolupráci. A vzhledem k tomu, že nový občanský zákoník už nedovoluje, aby nově vzniklé družstvo mělo pouze 2 členy, tak jsme nuceni v tom projektu na odštěpení toho nového družstva stanovit ještě 3. člena. Navrhujeme, aby 3. členem za městskou část byl pan tajemník Sobotka, protože to je státní správa, čili tam zůstane i po volbách, v případě, že byste do voleb nestihlo. A bude to ta třetí osoba, která je nutná z hlediska administrativy, ale nebude tam mít žádný majetkový podíl. Bude tam mít pouze vklad 1000 korun, ale nebude to odpovídat žádnému majetkovému podílu. Takže majetek v nově vzniklém družstvu bude 99% městská část a 1% SICOM tak, jak bylo stanoveno ve smlouvě o spolupráci. Jak to bude dál? Tento projekt rozštěpení družstva musí být teď zveřejněn v obchodním věstníku, kde musí být zveřejněn 30 dní a potom je možné dát to nové družstvo k zápisu do obchodního rejstříku. Toto všechno by se mělo podle výpočtu právníků stihnout řádově v prvním týdnu v září. Takže v prvním týdnu v září by po
pozemky, které jsou určeny pro budoucí náměstí, měly být v majetku tohoto nového odštěpeného družstva, jehož majitelem bylo zádi 9% městská část. Proto, abychom se vyhnuli jakýmkoliv potížím, i když to je součástí už té smlouvy o spolupráci, přesto schvalujeme nyní rozštěpení toho družstva. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šebelov za prvé schvaluje rozštěpení družstva, rozštěpení družstva Centrum Šebelov dle projektu rozdělení odštěpením se vznikem nového družstva. Projekt je nedílnou součástí tohoto usnesení jako příloha číslo 1. A za druhé pověřuje starostku inženýrku Petru Venturovou zastupování městské části Praha Šebelov v orgánech nově vzniklého družstva náměstí Šebelov. Tak, to je všechno. Otázky? Já bych tě ještě poprosila o doplnění o té transformaci na SRčku, jestli bys mohla ještě to doplnit, kam to bude směřovat dál. Dobře, tak ještě kam budeme směřovat, až budeme mít zapsané nové družstvo náměstí Šebelov, což teda doufáme, že bude v prvním týdnu v září. Současně nyní se zpracovává projekt transformace tohoto nově vzniklého družstva náměstí Šebelov na, nemáme název, ale bude to pravděpodobně, já nevím, společnost náměstí Šebelov, to je teď hypotéza, která mi momentálně napadla, a bude to SRO každopádně, čili zpracovává se projekt transformace družstva náměstí Šebelov na SRO. A toto SRO by mělo být už 100% vlastněno městskou částí. Potom toto SRO bude zlikvidováno a pozemek přijde přímo do majetku městské části. Už jsem se setkala teď několikrát s otázkou, proč tak složitá cesta. Složitá cesta je ze dvou důvodů. Jedním důvodem je nerová optimalizace, protože při rozštěpení, respektive odštěpení družstva a následné transformaci na SRO a potom její likvidaci nedochází k žádné zbytečné daňové zátěži, nefunguje tam daň dříve z převodu nemovitostí, to je jedna věc. Ale hlavním důvodem této složité cesty bylo, že jedině tak jsme mohli získat pozemky pro budoucí náměstí za cenu cenové mapy, to znamená 2270 Kč za metr čtvereční, protože celý ten zbytek ceny, který bylo nutné zaplatit, čili 26 milionů za areál, vzal na sebe náš druhý partner ve smlouvě o spolupráci, a to SRO SICOM, reprezentovaný panem Štěpánkem, občanem Šebelova, čili on vlastně ty pozemky pro dům pro seniory získá za mnohem vyšší cenu. Vychází to, tady nemám to číslo, já myslím, že asi řádově 3400 Kč, zatímco nám se podaří pozemky pro náměstí touto transakcí relativně na první pohled složitou získat za cenu cenové mapy. My bychom vlastně jako městská část nemohli ty pozemky koupit dráž, protože bychom byli bez pochyby obviněni, že špatně hospodaříme a tak dále, ale tohle byla cesta, jak hospodařit správně a přesto to náměstí získat. Takže důvodem bylo právě toto a další cestou bude transformace družstva přes SRO až do úplného vlastnictví hlavního města Prahy, správy městské části, tak jak můžeme pozemky vlastnit. Tak děkuji. Dávám prostor pro dotaz k rozštěpení družstva. Žádný, tak dávám ukončit. Teda ten projekt asi. Projekt bude součástí tohoto usnesení, jak jsem četla. No ne, já myslím, tam vždycky jste se odkazovali na nějakou studii, jo, a já pořád jsem už podávala otázky několikrát, jako prostě, která studie vlastně je ta správná, jo, prostě pana, zaplatili se nějaký finanční prostředky na realizaci té studie, byly dvě ty studie představeny a vy jste nám ještě se nevyjádřili, vlastně teda ta studie je ta pravá. Takže já to vlastně zase ještě jednou, i když už jsem to teda odpovídala několikrát. Studie byly zpracovány proto, aby se
přesně tak, jak ostatně říká ta smlouva o spolupráci, aby se stanovila ta dělící linie mezi pozemky budoucího náměstí a budoucího domu pro seniory. Vzhledem k tomu, že se nechali udělat dvě studie a obě tu dělící linii stanovily ve stejném místě, tak na základě těch studií se nechal zpracovat oddělovací plán, který teď momentálně běží na katastr nemovitostí a právě bude součástí tohoto rozdělení. Takže ty studie, my z nich nebudeme nic vybírat. Ty nám stanovily tu linii, na základě které my dělíme. Ostatně tak, jak bylo právě v té smlouvě o spolupráci stanoveno, že právě k tomu ty studie mají sloužit. Takže k tomu sloužily, dokonce byly dvě dělící linie udělali na stejném místě, teď je ten oddělovací plán hotov a běží na katastr. Takže k vaší otázce, ale já už jsem tohle odpovídala několikrát. Tak já tedy dávám hlasovat o návrhu usnesení, jaký četla paní místostarostka Archelusová. Kdo je pro návrh usnesení? Parolek, Archelusová, Venturová, Vyparová jsou pro. Kdo je proti? Kdo se zdržel? Paní Hrubá se zdržela. Děkuji, návrh byl přijat. Přistoupíme k bodu číslo 5, koncepční rozvaha. Koncepční rozvaha je mapová aplikace Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Dříve to byl Útvar rozvoje hlavního města Prahy. Lze do ní zakreslovat ve třech vrstvách autory aplikace předem pojmenované jevy ve třech kategoriích mapách. Hodnoty, silná stránka mapa A, problémy, slabší stránka mapa B a rozvoj, možnosti, potenciál mapa C. Dle Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy je cílem rozvahy aktualizovat územní příležitosti, možnosti a záměry jednotlivých městských částí s využitím místní znalosti území k sestavení souhrnného obrazu města, nikoli statického, poznatelného, na základě geografických údajů a statistických dat, ale k vytvoření představy a směřování města do budoucna. Získané podklady budou využity sekcemi Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Uplatní se tedy nejen při zpracování územního neboli metropolitního plánu, ale též při řešení strategických a koncepčních vizí a detailních agend. Smysl není získat o území faktografická data, ale poznat názor městské části na územní rozvoj a možnost jeho plánování do budoucna. Zvolená jednotná metodika by měla přispět k tomu, aby od všech městských částí byla získána srovnatelná základna informací, z níž bude možné dále odvozovat diskuze o podrobnějších problémech a možnostech území. Výsledkem našeho zpracování je dokument Územní rozvaha Praha Šeberov. Já přečtu návrh usnesení a pak ještě k tomu řeknu nějaké slovo. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov schvaluje za prvé dokument Územní rozvaha Praha Šeberov, vytvořený v aplikaci Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy koncepční rozvaha. Za druhé ukládá starostce městské části Petře Venturové seznámit s usnesením Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy termín 30.6. Ta koncepční rozvaha, jak už jsem tady zmínila, má tři úrovně. Pan tajemník do ní zakreslil a my jsme to řešili na poradě. Významné věci. Není to žádná, nemůžu říct, že to je územní plán, ani plánování toho území do budoucna. V podstatě se po nás chce, aby jsme dokázali vydefinovat významné lokality a charakteristiky na území naší městské části, jako jsou například významné chráněné přírodní památky, významné území historické budovy, jako je škola, kostel a další, budoucí náměstí, případně rozvojové plochy, trasy významných dopravních trasy dopravy, které jsou tady významné a další. Ty mapy já tady můžu nechat kolovat, akorát upozorňuji vzhledem k tomu, že museli jsme vytisknout ty vrstvy v podstatě zvlášť, protože když je vytisknete do jednoho, tak z toho máte takový obrázek, který není možné se moc vyznat. Je to studie, nebo je to mapa, s kterou se bude dále pracovat. Dneska jsem dostala do mailu informaci, pokud teda nedokážu říct, jak Institut plánování s tím bude nakládat dál, ale byla tam informace, že to dá k dispozici i občanům a budou moci občané tomu posílat potom do budoucna nějaké svoje připomínky,
jestli například oni považují nějakou stavbu za významnější a městská část si třeba zapomněla nebo něco podobného, ale nedokážu říct, je to výchozí nějaký materiál, s kterým má pracovat do budoucna Institut plánování a rozvoje jako podklad pro metropolitní plán, který tedy údajně se zpracovává, ale mělo by to jít v podstatě vedle sebe, tak nedokážu úplně přesně říct, co nám tím institut říká, ale máme za povinnost ji předložit a schválit. Tak proto ji máme dneska tady. Já ji samozřejmě můžu nechat kolovat, jestli máte zájem. Bude to zveřejněné někde? Dáte to ty, já si to prohlídám. Ty mapy určitě bychom mohli. Já myslím, že to není problém. Jestli můžu, no, určitě. Jak říkala paní starostka, tak institut plánuje rozvoje nějakou formu chce zapojit veřejnost. Tady do toho plánuje. Když to řeknu jakoby vlastními slovy, tak je to v podstatě taková umalovánka. To mapová aplikace na internetu, která má tři úrovně, tři vrsty. A vy si tam můžete zvolit hodnotu v jedné vrstvě, v druhé vrstvě máte nějaký problém, nějaký problémy, které cítíte, a v té třetí vrstvě jsou možnosti rozvoje. Jo? A tohle to oni chtějí poskytnout i veřejnosti, aby veřejnost mohla posoudit, jak se vlastně samospráva postavila k tomu problému, a aby ta veřejnost mohla nějakým způsobem korigovat prostě názor té samosprávy, aby se dospělo k nějakému společnému konsenzu, který by měl tedy sloužit patrně, já si tím plně nejsem jist, který by měl patrně sloužit pro metropolitní plán. Takže no, takhle, určitě budete mít možnost se s tím seznámit. Já myslím, ale jestli ten váš názor vyjádřený v těch mapách bude zveřejněný, jako máte problém. Já s tím nemám problém. No, já teoreticky si myslím, že asi vím, proč to chtějí, protože možná, že to souvisí, že tam se mohou dělat potom ty regulační plány a podobně, a ty, jo, prostě vy si máte pak vytipovat nějaký ty území, jo. No, je to možný, takhle, já neříkám, že to je pravda. Určitě to není problém toho zveřejnění. Tak dávám tedy hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro návrh usnesení? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Dalším bodem máme úpravy rozpočtu městské části. Na základě usnesení zastupitelstva hlavního města Prahy číslo 39/37 ze dne 29.5.2014 jsou zastupitelstvu městské části Praha Šeberov předloženy ke schválení rozpočtové úpravy číslo 4/2014. Jedná se o neinvestiční účelovou dotaci ve výši 130 400 Kč na zřizovaná předškolní zařízení, školy a školská zařízení, posílení mzdových prostředků. Další neinvestiční dotaci na úhradu výdejů vzniklých v hlavním městě Praze a jeho městským částem spojení s konáním voleb do Evropského parlamentu poskytlo Ministerstvo financí České republiky. Rada hlavního města Prahy usnesením číslo 1237 ze dne 3.6.2014 schválila pro městskou část Praha Šeberov dotaci ve výši 61 560 Kč. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov schvaluje úpravy rozpočtu městské části Praha Šeberov číslo římská 4/2014 za prvé úprava rozpočtu ve výši 130 400 Kč pod číslem dokladu 3037 v příjmech na položce 41 21 ve výdajích na položce 53 36. Jedná se, jak jsem už zmínila, o posílení mzdových prostředků na předškolní a školní zařízení. A za druhé úpravu rozpočtu ve výši 61 600 Kč v příjmech na položce 41.11 na investiční přijaté transfery z Všeobecné pokladní správy státního rozpočtu, které se použijí na volby do Evropského parlamentu. Přestože volby proběhly, tak nám je rada schválila až 3.6. To se nedá nedělat. Ale do úprav rozpočtu se dává za okolo nějaké tisíce. Ta částka byla 61 600 Kč. Ne, tisíc. Ano, 61 600 Kč, pardon. Tak, už taky tam. Co bychom asi nezaplatili. Tak ne, jsem nezaplatili. Dávám tedy hlasovat o návrhu usnesení k úpravám rozpočtu. Kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 7. Uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 1520/1 katastrální území Šeberov ve prospěch společnosti Bonegast Investment AS se sídlem u Haborovky 247/11. Budoucí oprávněný je investorem a budoucím vlastníkem kabelové přípojky k pozemku parcelní číslo 1520/17 katastrální území Šeberov. Přípojka bude vedena na pozemku parcelní číslo 1520/1 v katastrálním území Šeberov ve vlastnictví hlavního města Prahy, který je ve svěřené správě městské části Praha Šeberov. Záměr na zřízení věcného břemene byl vyvěšen od 29.5. do 16.6. a nebyly k němu vzneseny žádné připomínky.
Zastupitelstvu je předložen návrh na uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene, a to za jednorázovou úplatu 5000 Kč bez DPH. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šebero schvaluje. Uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 1520/1 katastrální území Šeberov ve prospěch společnosti Bonnet Gas Investment AS se sídlem u Hadrovky 247/11 140.0 Praha 4 krč za jednorázovou úplatu 5000 Kč bez DPH. Já se omluvím, pan tajemníku, nemá by tam být obslužnost místo věcné břemeno podle jeho plnění. Takže zákon zákon takový. Čerpačka na Jelenách, tak tam dostaví plnící stanici plynovou nahoře. Potřebuje k tomu přípojku. Tam, no, tam vlastně v těch sítích, které tam byly, tak tam potřebují přeložit ještě kabel. Tak dávám tedy hlasovat o návrhu usnesení. Kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Další bod máme, další věcné břemeno, návrh na uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 1449/9 katastrální území Šeberov ve prospěch inženýra Milana Galíka, bytem ke Kateřinkám 1394/8 Praha 4. Budoucí oprávnění je investorem a budoucím vlastníkem vodovodní a kanalizační přípojky k pozemku parcelní číslo 113/1 katastrální území Šeberov. Přípojky budou vedeny na pozemku parcelní číslo 1449/9 katastrální území Šeberov ve vlastnictví hlavního města Prahy, který je ve svěřené správě městské části Praha Šeberov. Záměr na zřízení věcného břemene byl vyvěšen od 29.5. do 16.6. a nebyly k němu podány žádné připomínky. Zastupitelstvu je předložen návrh na uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene, a to za jednorázovou úplatu 5000 Kč bez DPH za každou přípojku. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje. Uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 1449/9 v katastrálním území Šeberov ve prospěch inženýra Milana Galíka, bytem ke Kateřinkám 1394/8 Praha 4 za jednorázovou úplatu 5000 Kč bez DPH za každou přípojku. Ta se jedná, Lido, to je ten pozemek vedle vás a chce se okay, tam pan Galík, tam se vlastně kem mít přípojku z druhé strany, ne z ulice Vladek. Tak, mezi rybníky. Dávám tady hlasovat o návrhu k usnesení, kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 9, uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 486/4 katastrální území Zděměřice ve prospěch Jiřího Šmída, bytem Káranská 641/46 Praha 10 a Martiny Šmídové, bytem k Safině 683/149 Praha 4 Šeberov. Budoucí oprávnění jsou investory a budoucími vlastníky vodovodní a plynovodní přípojky k pozemku parcelní číslo 443/14 katastrální území Šeberov. Přípojky budou vedeny na pozemku parcelní číslo 486/4 katastrální území Zděměřice ve vlastnictví hlavního města Prahy, který je ve svěřené správě městské části Praha Šeberov. Záměr na zřízení věcného břemene byl vyvěšen od 29.5. do 16.6. a nebyly k němu podány žádné připomínky. Zastupitelstvu je předložen návrh na uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene, a to za jednorázovou úplatu 5000 Kč bez DPH za každou přípojku. Návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šeberov schvaluje uzavření smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 486/4 v katastrálním území Zděměřice. Ve prospěch Jiřího Šmída, bytem Káranská 641/46/8 Praha 10 a Martiny Šmídové, bytem k Safině 683/149/0 Praha 4 za jednorázovou úplatu 5000 Kč bez DPH za každou přípojku. Co se zeptat, kdo bych měl říct? Tak dávám na slovo o návrhu usnesení. Kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Poslední věcné břemeno, návrh uzavření smlouvy o zřízení věcného břemene na pozemku parcelní číslo 930 katastrální území Šeberov ve prospěch Hany Krejčí, bytem Letenská 616 Praha 4. Paní Hana Krejčí na základě smlouvy o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene ze dne 27.9.2013 vybudovala a je vlastníkem vodovodní a plynovodní přípojky k pozemku parcelní číslo 907 katastrální území Šeberov. Přípojky jsou vybudovány na pozemku parcelní číslo 930 katastrální území Šeberov
ve vlastnictví hlavního města Prahy, který je ve svěřené správě městské části Praha Šeberov. Záměr na zřízení věcného břemene byl vyvěšen od 13.5. do 29.5.2014 a nebyly k němu podány žádné připomínky. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje. Uzavření smlouvy o zřízení úplatného věcného břemene za cenu 5000 Kč bez DPH na pozemku parcel číslo 930 katastrální území Šeberov ve prospěch Hany Krejčí, bytem Lipenská 616 149.00 Praha 4. Kdo je pro návrh usnesení? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 11. Stanovení počtu zastupitelů na volební období 2010 až 2014. Na základě zákona číslo 231/2014, já jsem si neopravila důvodovou zprávu z minulého volebního období. Tak to se omlouvám. 2014 až 2018. Na základě zákona číslo 131/2001 sbírky o hlavním městě v Praze ve znění pozdějších předpisů a zákona číslo 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstev obcí a o změně některých zákonů ve znění pozdějších předpisů umožňuje zastupitelstvu městské části Praha Šeberov určit počet členů zastupitelstva pro nadcházející volební období v rozmezí 7 až 15 členů zastupitelstva. 1.1.2013 jsme měli 3006 obyvatel, což by nám umožňovalo a stanovovalo stanovit počet zastupitelů na čísle 13, 11 až 23, ale protože se stanoví počet zastupitelů na další volební období podle počtu obyvatel k 1.1. daného kalendářního roku, to znamená k 1.1.2014, tak jsme spadli pod 3000 hranici na 2975 a proto máme stále 7 až 15 zastupitelů. Vzhledem k tomu, že se stále pohybujeme kolem hranice 3000 obyvatel a v současné době se v Hrnčířích buduje bytový komplex o 60 bytových jednotkách, tak navrhuji následující návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov stanovuje pro komunální volby do zastupitelstva městské části Praha Šeberov pro volební období 2014 až 2018 počet členů zastupitelstva na 15 členů zastupitelstva městské části Praha Šeberov. Přikláním se k té vrchní hranici jednak z důvodu toho, že v dalším volebním období jednoznačně spadneme do té horní hranice, kdy už by měl být stanoven vyšší počet zastupitelů a jednak také na základě toho, že starosta v určitých úkonech reprezentuje radu a je lepší, kdy při 15 členem zastupitelstvu může být stanovená rada a potom ty kompetence přepadají na radu, která je více člená, nikoliv na starostu dané městské části. Otvírám diskuzi k tomuto bodu. Uzavírám, dávám hlasovat o návrhu usnesení, jak jsem jen četla. Kdo je pro návrh usnesení? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Tak, vzhledem k tomu, že jsem vyčerpala program zasedání zastupitelstva a přihlásil se pan Vohnout do diskuze, ale nenapsal, k čemu se bude vyjadřovat, tak mu dávám slovo. Já jsem to bral jako, že se můžu potom připojit k těm jednotlivým bodům. Já neříkám, že budu mít tady diskuzi. Aha. Abych měl tu příležitost případně mít tu diskuzi. Tak, já bych vás tedy ještě ráda pozvala na Prokopskou pout a první slavnosti, které se konají 4., 5. a 6. července na sportovním areálu v Šeberově. Prokopská pouť během pivních slavností bude probíhat turnaj ve volejbale a v nohejbale a během Prokopské poutě v 11 hodin se slouží mše svatá v kostele svatého Prokopa, potom je komentovaná prohlídka kostela, následuje procesí, které jde z kostela směrem do Šeberova kolem sochy svatého Jana Nepomuckého, kolem kapličky ulice Vladech a dále se pokračuje na sportovní areál Šeberova, kde paní Vytvarová vymyslela soutěž o nejlepší koláč pouťový, takže doufám, že se nám zapojí co nejvíc občanů do této soutěže, aby tam nebyla pouze paní Vytvarová. Nalakejte paní starostko na dobré ceny. Já se bych s přehledem vyhrála. Tak, určitě. Tak já vám přeji krásné prázdniny, protože během prázdnin se pravděpodobně neuvidíme a to je vše. Thank you.
Děkujeme, že je dnešní zasedání.